Takže lidi, tyhle dva mě challengeovali, abych skočil do moře, já jsem to dal, teď je řada na vás. Máte na to i slunce, takže jedem, kluci, ukažte mi, co je ve vás. Tak je Johnny. Vážně, jo? Jo, opravdu. Ne. Dělej, bracho, musíš to dát, Honza už jede. Teplo, úplně mrzne. Dobře! Yes! Ale tak malá voda. Na kameru nás. Já jdu za... Skákej! A-oh. Vidíte, tam jsou tři blbci a šli do moře. Thank you.